Sám fotbal hrával, byl kapitánem mládežnické reprezentace, ale jako jeden z mála přešel místo k trenérům na stranu agenta. A to neleda jakého. S hráči si nevedl smlouvy, neb s nimi má až rodinné vztahy, což však nakrklo konkurenci. Má pod sebou několik reprezentantů, kamarádí s agentem hvězd Mino Raiolou. A v poslední době je často vidíme i po boku posledního českého vítěze zlatého míče Pavla Nedvěda. Mým dnešním hostem je hráčský agent Jiří Miller. Jirko, ahoj. Ahoj. Díky, že jsi přišel. A ještě předtím, než začneme s prvním tématem, tak tady máme poznámku deníku Sport. Mezi českými fotbalovými agenty působí jako originální solitér. Je manažerem reprezentantů Necida, Sivoka a Váchy, jeho přítelem je světoznámý agent Mino Raiola. Podle deníku Sport se Jiří Miller českému fotbalovému prostředí vymyká a zároveň mění pohled fanoušků na agenty jako na nepotřebné parazity. Je to příjemné hodnocení od deníku Sport vymykat se českému fotbalovému prostředí? Abych se přiznal, já vlastně nevím, co znamená slovo vymykat v tomto případě, protože každý tu práci děláme, jak nejlíp umíme, a já nevím ve finále, jak to dělá konkurence. Předtím jsem pracoval ve firmě Nehoda Sport, takže nějaký obrázek mám, ale zase tak špatný to nebylo, když mě pan Nehoda dlouhý léta zastupoval jako můj agent. Tak když bys teda měl říct, co si myslíš vlastně, že se nachází pod tím slovem vymyká? No, určitě z začátku to bylo, když jsem opravdu s hráčema neměl žádný kontrakt, protože si myslím, že zastupovat hráče při tak důležitých věcech, jako je domluvání smluv, tak v mém případě to určitě není o podepsání nějaký smlouvy mezi náma, protože já jsem neměl strach, že ten hráč by ode mě odešel nebo byl s mojí prací nespokojený. Naopak jsem vždycky říkal, že když si budeme myslet, že to dělám špatně a nebudeme si rozumět, tak že si v klidu můžeme podat ruce a může jít někam jinam. Chtěl se zeptat, kdy má hráčský agent hlavní sezónu? Musím říct, že podobnou otázku mi položila přítelkyně nedávno. A moje odpověď je, že samozřejmě můžeme si myslet, že hlavní sezóna jsou v přestupových období, které jsou v létě, což je červenec, srpen, což jsou mezinárodní přestupy, a u nás je to ještě do poloviny září, protože u nás se přestupuje do 16. nebo 18. září a v lednu. Ale zase na druhou stranu musíte se na to období zase nějakým způsobem připravit, musíte cestovat, musíte zase navštěvovat ty hráče, nebo takhle. Nemusíte, můžete sedět doma a čekat na zázrak, ale já si myslím, že agent většinou pracuje celý rok. Podle čeho se měří úspěch toho hráčského agenta? Možná to mám znova ostatní než moje konkurence, ale pro mě je největší odměna to, když vidím toho hráče spokojenýho. Samozřejmě všichni to děláme pro peníze, svoji práci. Může se to hodnotit podle toho, kolik má potom ta firma na účtě, ale když tu práci člověk dělá dobře a ty hráči jsou spokojení, tak potom je spokojený ten agent. To pro mě, ať si každý myslí, co chce, jako největší štěstí, když ten hráč podepíše tu smlouvu a je spokojený, tak to je pro mě víc než ty peníze. Ty peníze vždycky přijdou až potom. Je u nás podle tebe v tom tvém biznise to měřítko jiné než zahraničí? Měřítko v čem? Toho úspěchu, jak se na to lidi dívají a jak to hodnotí třeba sami agenti? Tak já si myslím, že většina agentů to hodnotí tak, kolik přistane na účtě. Takže. Já si myslím ale, že to je v celém světě stejný. Ty, jak jsi zmiňoval, jsi začínal u pana Nehody. Ten tvůj vůbec začátek, jenom možná, protože ne všichni znají ten příběh. Tak já jsem byl, myslím si, velmi dobrý fotbalista v mládežnických kategoriích, kde jsem byl vlastně ve všech výběrech kapitán od 12 let, od výběru Prahy až po reprezentaci, kde jsme tenkrát končili v U18, dneska ty reprezentace jsou do U19. V 17 letech jsem byl v A-mužstvu Sparty, což dneska málo komu se povede, ale bohužel jsem nezvládl ten přechod do toho dospělého fotbalu, což se mi ve finále kolikrát hodí, když mluvím s těma mladýma hráčema, říkám jim, že někdy, že ten fotbal není všechno, že i ta škola a ty věci okolo jsou velmi důležitý. A prostě jednoho dne jsem se rozhodl, bylo léto, že v té fotbalové kariéře nevidím budoucnost, tak prostě jsem přišel na trénink a řekl jsem trenérovi, že končím. Tak mi řekl, že jsem se zbláznil, ať si dám týden dovolenou.
ale to moje rozhodnutí bylo už prostě definitivní, to už jsem o tom přemýšlel, protože jsem už věděl, že dopředu pro svou budoucnost mě ten fotbal neuživí tak, abych byl spokojený, protože takhle bych si akorát prodlužoval mládí, skončil bych 35 třeba, ale byl bych na úrovni třetí, druhý, možná bych se do té první ligy určitě dostal, ale už jsem na to neměl tu vůli. Samozřejmě tenkrát nejvíc smutný byli rodiče nebo táta, který se mnou od malička jezdil po těch fotbalech, ale tenkrát jsem pořád měl pana Nehodu jako agenta, takže tenkrát jsem za ním šel, jestli bych mohl u něj začít pracovat jako scout bez možnosti žádného výdělku, prostě si zkusit, protože v té době ještě nebylo, za A nebylo těch agentů tolik a za druhý nebyl ten skautský systém těch agentů tak propracovaný, jako je dneska. Takže tenkrát to spíš bylo na bázi dohazování známých a tak dále. Takže já jsem chtěl být ten první, který by se na ty hráče, který jsou doporučení, chodil dívat. No a tak se ta spolupráce rozejbala. Potom jsem byl hlavní scout i agentury a potom jsem se staral o ty nejlepší hráče, protože v té době ty nejlepší hráči byli mý bývalí spoluhráči, takže který jsme byli z reprezentací, tak o to jsem to měl jednodušší. Proč jsi odešel? Nebo jak se, nebo možná ne proč, i když to taky, ale jak se to vlastně přihodí ten vývoj, že tě najednou ta agentura, která je relativně velká na české poměry, malá? No, samozřejmě tuhle otázku já jsem dostal několikrát, protože první 2-3 roky se to ve fotbalových kruzích hodně řešilo, že jsem odešel. Zaznívaly zprávy, že já jsem všechny ty hráče ukrát a šli ke mně, tak chtěl bych to jako poopravit, protože ty hráči jsou dospělí lidi, ty se rozhodli svým způsobem odejít z té agentury, kde jsem pracoval, a já osobně odešel vlastně dneska. Můžu říct, že můžu poděkovat panu Nehodovi staršímu, který mi tu šanci určitě dal, ale zase na druhou stranu já jsem jim tu důvěru vrátil, si myslím 100%, protože ještě dneska jsou tam hráči, který jsem vybral já. A mělo velký vliv na to, že já pan Nehoda v té době se trošku stáhnul z té firmy a začal to přebírat David, který si myslím, že je výborný člověk. Dobrý kluk, ale prostě jsme si nerozuměli v těch otázkách, v té práci, jak to dělat. A já jsem prostě s tím nesouhlasil a pak už to přecházelo do toho, že jsme skoro byli naštvaní, jsme se viděli, protože já jsem opravdu na to měl jiný názor a měli jsme 150 hráčů, 200 hráčů a já jsem pořád celou dobu tvrdil, že o tolik hráčů se nemůžeme starat a tu teorii, kterou jsem já poslouchal, tak mě prostě čím dál tím víc vadila. A já už jsem pak byl v situaci, že jsem do té práce vůbec nechtěl chodit. Jako mě to prostě nebavilo a skončil jsem i za tu cenu, že bych v tom fotbale skončil. To, že potom ty hráči se ozývali sami, proč jsem skončil, jak jsem skončil a že vlastně komunikace teďko pro mě končí, protože do té doby jsem byl já to pojítko mezi nima a tou agenturou, tak potom jsem se v té době rozhodl, že bych to mohl zkusit dělat sám a dělal. A začal jsem dělat. A kradou se hráči mezi agentama? Dá se to? Nebo? Tohle to já mám trošku jiný názor, než mají všichni mý kolegové tady. Já si myslím, že je to odvětví jakýkoliv jiný, takže těm hráčům nikdo nemůže zakazovat, že jednou podepíše agenta. Dřív byly smlouvy jenom na 2 roky o zastupování, tady já jsem jako neměl. A teď se udělal nový pravidlo, že u nás, abych se přiznal, nevím, jak je to ve světě, takže teď se můžou podepsat nejdýl smlouvy na 3 roky. A to máte jako s právníkem. Jednou si vezmete na jednu kauzu tohohle právníka, po druhý zase někoho jiného. A nikde není napsáno, že ten hráč musí s tím agentem být celý život. Protože když hráč uzavře s agentem v 16 letech, 17 letech smlouvu, tak prostě i ty hráči se vyvíjejí, i to myšlení těch hráčů se vyvíjí, tak že si rozuměli v 17, neznamená, jestli budou rozumět v 25. Yes. A myslím si, že to je svobodný rozhodnutí každého toho hráče. Koho by si přál, aby ho zastupoval, tak já v tom nevidím nic špatného, akorát, že někdy se to až moc řeší, protože v době před 20 lety tady byly jenom 2 agenti, byl pan Paska s panem Nehodou. Pak se to začalo rozšiřovat, přišel pan Zika a tak dále a tak dále. Dneska nás je, já nevím, kolem 50, 60, nevím. A samozřejmě ta konkurence roste, ale já konkurenci mám rád a prostě zůstanou jenom ty nejlepší. Takže je jasný, že když přicházejí
noví agenti, tak ty hráči, protože nejsme tak obrovská země jako Amerika, Německo, Francie, nevím, že ty hráči se rodí sami, no tak bohužel je to konkurenční prostředí jakýkoliv jiný a pak je na těch hráčích, jestli jsou opravdu tak spokojení a vlastně tu diskuzi ani nepřipustí s tím novým agentem, anebo ji připustí, že to znamená, že nespokojený. A že potom přejde k jakýmkoliv agentovi jinam, já v tom nevím nic špatného. Nicméně to není úplně ta odpověď na to, jestli se ti hráči kradou nebo ne. Nebo co je považováno za krádež hráče? Dá se v polovině té smlouvy začít do někoho vandrovat a on může se pokusit o výpověď té smlouvy? Nebo? Možná jsem to blbě vysvětlil, ale slovo kradení hráčů podle mě vzniklo jenom tady u nás. Uh-huh. Protože když hráčovi skončí smlouva a jde někam jinam nebo podepíše s jiným agentem, tak je to volný jako v klubu, ale tady se to nazve ukrad mi hráče, protože v tu chvíli se ty agenti začnou stydět, nechci mluvit za všechny, že nějaký dobrý hráč od nich odešel, no tak nejjednodušší co říct, no on je ukrad a začne toho jakýhokoliv jiného agenta pomlouvat, že to je vlastně celkem špatně. Rozumím. Co se bere ve vašem biznesu jako nejvíc taková podlá věc, jestli je něco takového standardního, co je? Já nerozumím, co znamená podlá. Podlá. Jestli je nějaký typický podraz, který se děje v hráčském biznisu mezi agentama. Abych řekl pravdu, tak já se o ty ostatní agenty jako nestarám, takže když mě osloví nějaký hráč a přijde ke mně a já ho chci a navzájem si rozumíme, tak je u mě a jestli to někdo považuje za tu bodlou věc, no to asi jo, ale já jinak nevím. Jsou samozřejmě agenti, který i když má platnou smlouvu se svým agentem, tak mu volá, že má pro něj angažmá a takovýhle. To se jako děje. Ale pak je to zase na tom hráčovi, jestli to chce poslouchat nebo to nechce poslouchat. Protože dneska v tom světě těle těch věcí ubývá, protože ty kluby už chtějí mluvit napřímo s těma agentama, protože existují stránky, kde to je napsané, jakýho agenta má. Takže už takový ty prostředníky chtějí čím dál tím mít. Takže i tohle to trošku jde do ústraní, ale děje se to. Ale zase je to konkurenční prostředí, mě to nevadí. Když ten hráč s ním bude chtít komunikovat, tak komunikuje a ve finále je to pak příznak, že nemá cenu se tím zabavit, prostě takový je život. O kolik hráčů myslíš, že se dá starat? Když jsi říkal, že těch 150 je moc, kolik ty máš dneska v agentuře? Dneska já mám kolem 25 hráčů, protože bohužel i pro mě, já jsem toho nebyl zastáncem. Ta kategorie těch hráčů, který se už chodí vybírat, dneska už pomalu klesá na věk 13 let, 14 let, někdy bohužel i 12 let, což je pro mě velký překvapení, ale prostě takový je trend, takhle to je. Já jsem právě sledoval na tvém Instagramu a na tvém Facebooku, že vlastně máš několik takových mladých hráčů minimálně. No tak samozřejmě to i z důvodu, protože bohužel stárneme všichni a aniž bych si to připouštěl a mý spoluhráči už samozřejmě ty děti měli dřív, než mají ostatní, no takže teď už dorůstají a samozřejmě už mají strach nebo už se ozývají sami a pro mě zjištění, když se tam ježišmane, ty už máš malý, kolik moje 10, a já říkám, přece nebudu koukat na 10 kluka, teď ať se tím furt blém baví a neřešte, jestli má agenta, nemá agenta, teď pane muže, ještě ani nevíme, jestli bude hrát fotbal. A odpověď je, no ale tady už od konkurence nás oslabujou a ty skauti už jsou tady, což je zjištění si myslím pro všechny k velkému zamyšlení, protože největší chyba dneska v cený vývoji toho fotbalu jsou někdy ty rodiče, který prostě se mi někde zdá, možná to řeknu blbě, si honí triko, svoje vlastní triko na těch vlastních dětech a už v 10, 12 letech v nich vidějí hvězdy a už musí mít strašně agenta a ten agent ho někam bude tlačit, tak já ten názor mám úplně jiný, jako, protože když je někdo dobrý, tak toho agenta jako v 12 letech určitě nepotřebuje. Přichází to ale asi ze zahraničí, kde ty nákupy jsou vlastně už na těch 9-10 letech. Je to tak? Pardon, ještě no. Říkám, že to přichází asi ze zahraničí, ne? Protože tam vždycky vidíme, že Barcelona si vybrala někoho a Manchester United a vychovává ho od 9 let a tak dále. Samozřejmě tohleto takzvané přetahování těch hráčů nebo transferu těch mladých hráčů klesá čím dál tím méně, protože těch peněz v tom fotbale nebudeme počítat ty špičkový týmy, na kterými teď bohužel nedosahujeme jak hráčskou kvalitou, tak momentálně tam vlastně nemáme v této kategorii co dělat, což se může samozřejmě změnit. A už i ty velké kluby začaly přetahovat těm menším, takže příklad Manchester United už taky v klidu ukradne hráče Ajax Amsterdam, který pro nás je furt velký klub. No a ta pyramida jde postupně dolů, ale
Zase na druhou stranu první přestup se může stejně stát až 16 letech, když se rodiče nepřestěhují do toho města jako nebo za prací. Takže první přestup může být v 16 letech stejně tak jako tak. Ty jsi neměl ty smlouvy vlastně s hráči, na což myslím upozorňoval hodně pan Paska. Teď se to dostalo do stavu, kdy ty smlouvy máš. Ano. Pomohlo ti to v něčem nebo možná ještě jinak, když by se to dalo vrátit, vrátil bys to nebo už ty smlouvy bereš jako, že to je vlastně dobrá věc? Tak mě to akorát pomohlo v tom, že je víc papírování a víc starostí. Jinak mi to v ničem nepomohlo. Jako. Ale pravidla jsou takový a sobota by se respektovali, takže ty smlouvy mám. Jaký tvůj hráč má v tuhle chvíli největší cenu? Každý hráč má nějakou cenu. Každý dneska může mít cenu jeden a ve finále zjistíme, že za měsíc největší cenu má 17-letý kluk. Takže hodnotit to, vlastně, který hráč má moji největší cenu, znamená, který tvůj hráč je vlastně nejlepší, kterýho si víc ceníš. Tak to neberme. Já si myslím, že tak to není, protože když se podívám na různé srovnání před, já nevím, eurem třeba, tak prostě dá se 11 hráčů na papír a k ním se napíše současná cenovka, která se odhaduje. Takže to není emoční stránka nebo hodnocení celkových těch kvalit, ale dneska prostě v tom portfoliu je někdo, kdo by stál nejvíc. Tak určitě v tom měřítku bývají nejdražší hráči, útočníci, tak řekněme, že nejdražší hráč je Tomáš Necít momentálně. Měl by být v tvých očích prvním útočníkem na Euro? Byl bych špatnýho agent, kdybych řekl, že ne. Ale i tak si myslím, že ze všech těch útočníků, který tam teďko máme a respekt ke všem, který tam jsou, tak on odehrál 90% zápasů v zahraniční lize. Za celou sezónu dal 18 gólů i s pohárem, což si myslím, že není špatný číslo, ale má tam Davida Lafatu, Milana Škodu, kteří jsou taky dobrý útočníci, ale já si myslím, že ano, abych odpověděl přímo na tu otázku, ale může rozhodnout, nevím, jak teď vypadá na soustředění, nevím, jak se cítí, nevím, jak to vidí trenéra. Je rozhodné trenér, to bude určitě správně. To znamená, teď spolu třeba nemluvíte vůbec, když je to soustředění Eura? Jo, mluvíme, ale to, jak se cítí ten hráč, nebo jak to vidím já, v tom finálním důsledku není vůbec důležitý. Důležitý je, jak to vidí ten trenér a ty lidi kolem toho realizačního týmu, jeho poradci, a to je to nejdůležitější. Takže hráč se může cítit fantasticky. Já podle přátelských zápasů, který vidím, můžu říct, jo, ten tam patří jednoznačně, ale vždycky je to na rozhodnutí toho trenéra. U hokeje se vždycky mluví o tom, že do spousty trenérů i na té reprezentační úrovni vandrují skauti až takovou měrou, že ovlivní tu sestavu. Je to i ve fotbale? Je to teď u české reprezentace? Jsou tam skauti a vandrují do pana Vrby? Já doufám, že ne. Nebo podle té nominace, kterou jsme včera měli možnost vidět, tak já si myslím, že ta nominace je správná. Samozřejmě při těch nominacích nikdy se neshodneme na všech jménech, ale jestli se může polemizovat o jednom, o dvou jménech, tak to budeme mít všichni, pokaždý na to jiný názor, ale myslím si, že trenér za to má zodpovědnost a zvolil jako správně. Zápis Václava Černého, když teda vezmeme jedno jméno, které mě třeba zajímá. Samozřejmě je blbý mluvit o hráči, který nepatří ke mně, ale myslím si, že Václav Černý... Panu Nehodovi, tak nerad by vypadalo, když řeknu něco špatného, že to je na schvál, ale já přeju všem těm hráčům, ať se prosadějí. Václav Černý měl určitě v jeho očích dobrou sezónu, ale zase na druhou stranu to první mužstvo, když bude pokračovat, tak jak pokračuje, tak mu určitě neuteče. Určitě jeden z prvních na řadě, který mu ta nominace časem, jestli to bude za měsíc, za rok nebo za dva, určitě přijde. Ale zase se nemůžeme zlobit, když vlastně za celou sezonu, i když je to Ajax Amsterdam, odehrál 4 nebo 5 zápasů za první tým, tak si myslím, že i pro něj by to bylo brzo. Na druhou stranu mohlo by to i pozbuzení, ale myslím si, že i pro něj je teď lepší, že si odpočine, že si zrelaxuje po tak dlouhé sezóně, protože podle mých informací byl mezi prvním týmem, 19, druhým týmem, takže se může v klidu připravit na další sezónu a já vidím jenom to pozitivum, protože samozřejmě, když v tom národním mužstvu nejste a chcete tam dostat, tak jste rád i za to, že jste 20.
Ale když tam potom jste týden 14 dnů a v úvozovkách nosíte kužele a jste pro ty nejdůležitější hráče k dispozici, tak vás to potom dřív nebo později stejně přestane bavit. Takže jako zkušenost pro ně by to asi bylo fajn, ale zase by nastupoval do další sezóny skoro bez volna a to si myslím, že by byla pro něj škoda. To je můj názor. Zeptám se na Lukáše Váchu, ten tady seděl jako jeden z prvních hostů a bavili jsme se o tom, jak moc důležité je pro ně euro, jak moc o to chce bojovat. Teď vlastně nebyla ani řeč o tom, že by tam jel. Z pohledu jeho jakožto hráče a tvého jako agenta, jak moc velký je to problém neúčast na euro u takového hráče, který už je, řekněme, věkově na, nechci říct, hranici nějaké, ale dostává se k ní. Tak zase problémy jsou o to, aby se řešili. Ale musíme být k tomu otevření. Lukáš za poslední půl rok hodně promarodil. Nebyl v ideální kondici, nebyl zdravý vlastně za celou dobu, že by bylo 100%. Takže v jeho případě můžeme mluvit i o smůle toho, že nebyl jak na Spartu, jak na ty zápasy, tak na to pro národní tým prostě připravený, nejel. A dál to nemá cenu rozebírat, takže musí dělat všechno pro to v první řadě, aby byl 100% zdravý a byl připraven na další kvalifikaci. A jestli je dobrý, tak jak si myslím já, jak si myslí on, tak je zase otázkou času, kdy se tam vrátí. Ty jsi řekl, že je nejlepší defenzivní záložník ligy, pořád to platí? Určitě, bez zesporu. Lukáš, kdyby byl 100% zdravý a neprodělal ty problémy, které za poslední rok prodělával, tak bez zesporu je to náš nejlepší defenzivní záložník. A posledně ještě se vrátím k té otázce. Jak moc je klíčové vůbec to euro pro ty hráče? Dokáže to Lukáš třeba dohonit tím, že teď Sparta třeba postoupí do Ligy mistrů? Dá se to vybalancovat, nebo je to obrovská ztráta z hlediska samozřejmě té jeho ceny a toho možného trhu, který oslovuje? Samozřejmě klíčový to může být ve chvíli, kdy se budeme mluvit, že je obrovská touha přestoupit. Tu chvíli to nějakým způsobem může být problém, nemusí být problém, ale zase půjdeme na mistrovství Evropy, on by se dostal do té nominace a nemusel by odehrát ani zápas. Takže nominace na Euro by mu v tomto případě byla k ničemu. Druhá věc, můžeme udělat jeden bod, nepostupíme ze skupiny, náš celkový výkon bude špatný a jestli jsme byli na Euro nebo nebyli, tak ta cena se nezmění. Samozřejmě jediný je to v prestiži toho, že máte ve svém portfoliu reprezentanta. A v tu chvíli se trošičku o tom líp mluví, když o něm se bavíte s těma zahraničníma týmama. Ale znovu opakuju, pro Lukáše je teď nejdůležitější i pro něj osobně, aby byl zdravý. A teď je pro něj nejdůležitější Sparta a postup do evropských pohárů a vyhrát titul České republiky. A co bude pak dál, je krok, který uvidíme. Teď mám takové tři nepříjemné otázky, proto je připravený. Proč nemá hodně lidí v zákulisí rádo Petra Čecha? Abych řekl pravdu, já nevím. Já jsem se s ním nestřednul, já jsem si s ním povídal jednou před 10 lety, když jsem ještě s tou bývalou generací občas strávil nějaký dny mimo hotel. A takže na tu otázku nemůžu odpovědět, protože nemám tu osobní zkušenost. Já taky ne, ale je to pocit, který jsem nasál. Je správný, špatný? Nemůžu na to odpovědět, protože ho osobně neznám. OK. Má Milan Baroš před sebou ještě nějaké zajímavé sezony? Tvůj bývalý spoluhráč? Já jsem mu kapitána. U Milanovi se můžeme o trošku bavit, protože se známe. Známe se opravdu od malička. Milana mám hrozně rád. Je to jeden z nejlepších kluků, který jsem kdy ve fotbale poznal, protože je férovej, přímej. Není lakomej, je závobný, je to výborný kluk. A jak ho znám, tak ten fotbal bude chtít hrát do 50 na jakýkoliv úrovni, takže já bych mu jenom přál, aby ta jeho fotbalová sezona byla co nejdelší a pokračovala na jakýkoliv úrovni. Měl by to risknout a vrátit se znovu do Baníku? On určitě ví, co má dělat, takže jestli on by to měl risknout nebo ne. A to je tvůj názor, to není osobní. Já si myslím, že by to riskovat neměl. Že by to riskovat neměl. A je Tomáš Rosický dobrý nápad pro Spartu? Určitě. Tomáš Rosický je jeden z nejlepších fotbalistů, který jsme za poslední dobu tady měli bez zesporu a těma svýma zkušenostma a tím všechno, co odehrál, tak by Spartě zase, když bude zdravý jako Lukáš, pomohl obrovským způsobem. A je to dobrý nápad pro něj?
To zase nevím, jestli to bude nápad pro něj. Nevím. No, vzhledem k těm všem návratům, které vlastně nevyšly, protože málo který návrat tady do toho českého prostředí byl nakonec takový, jak to všichni čekali, a především ti hráči teda. Když se Tomáš vrátí do České ligy, tak určitě bude patřit k nejlepším hráčům tady u nás, bez zesporu. Co pro tebe jako českého agenta to Euro může nabídnout mimo českého týmu? Jsi třeba dneska na úrovni toho, že můžeš oslovit, nebo určitě můžeš, ale z jakých týmů se k tobě můžou dostat hráči, jestli vůbec nějakých? Jak moc je ten trh rozebraný? Jako ze zahraničí? Jako... Ze zahraničí. Jestli si mám představit, že se bavíme o Rumunsku, Rusku a tamhle těch zemích, nebo jestli je možné vůbec, aby se dostal někomu ze Španělska a podobných zemí. Protože vím, že je to jedna z tvojich tužeb dostat se na ten mezinárodní trh pro zahraniční hráče. Tak to jsem chtěl odpovědět. Samozřejmě moje ambice je taková, že časem bych chtěl i ve svém portfoliu mít i zahraniční hráče. Pak je otázka, jak se k ním dostat, ale určitě Euro mi k tomu nepomůže žádným procentem. Poslední rychlý téma. Když Pavel Nedvěd teď vstupoval mezi legendy, tak mě docela urazilo, že přebíral vlastně jakoby tu cenu a nikdo během toho potlesku nepostal, že to se dělá tam celá reprezentace. Jak to vnímáš ty? Je doceněný tady vůbec to, co Pavel Nedvěd představuje? Můj názor na Pavla Nedvěda je takovej, že málo lidí tady v České republice si pořád uvědomuje to, co dokázal jako hráč. Nám dneska možná pomalu dochází, když pozorujeme ty naše zápasy, ty české reprezentace, co všechno pro nás udělal. A málo kdo si uvědomuje, v jaký pozici dneska vůbec je v té funkcionářské, protože to, co dokázal jako hráč, tak má velký předpoklad, že podobný úspěch by mohl docílit na té manažerské nebo na té funkcionářské rovině. A to, že ty hráči nebo při tom předání nebo ty lidi z toho fotbalu nevstali, to je možná odraz toho, jak si ho tady vážíme. Poslední otázka, tvůj nějaký sen agentský? Tak samozřejmě můj největší sen je mít jednou hráče v těch největších týmech, který je Real Madrid nebo Barcelona. To je můj sen, který je možná, jestli ho splním, je možná, jestli ho nesplním, ale je to o práci, takže je to jenom o mně. Máš teď někoho v balíku, kdo by tam mohl rovnou jít? Ne, to ne, to ne. Ani Necit, o kterém se mluvilo do Juventusu? To se mluvilo, to je všechno pravda, ale momentálně proto, že by Tomáš mohl jít do tohohle, do Realu nebo do Barcelony, to určitě ne. Budu ti přát, aby se to vyplnilo. Děkuju moc krát. To byl Jiří Miller, hráčský agent. Pro dnešek je to tak určitě vše.